Školní rok je za chvilku u konce a to platí i pro děti z mateřských školek. K tomuto období neodmyslitelně patří i celodenní výlety. Na jeden takový jsme se vydali s předškolními třídami Sluníčka a Kytičky z mateřské školky Letců, pro které má tenhle výlet zvláštní význam. Je totiž poslední. Tyhle děti totiž za pár týdnů přijdou do školky úplně naposledy a už se sem nikdy nevrátí. Výlet jsme započali cestou do Ostré u Lysé nad Labem, kde jsme navštívili Centrum řemesel a bylinné zahrady Botanicus, kde se děti mohly seznámit s tím, jak se dříve razily mince, jak se vytvářelo, dělalo mýdlo. Jako mávnutím kouzelného proutku, samozřejmě s velkou pomocí našeho řidiče, jsme se ocitli ve středověku. V rozsáhlém středověkém skanzenu měli děti možnost vžít se do role středověkých řemeslníků a třeba si i vyzkoušet střelbu z anglického luku. Tu vysvětloval lukostřelec, který k nám musel přicestovat z jiné doby, jinak to snad ani není možné. Poté, co děti pod vedením svých kantorů bezpečně prošly přírodním bludištěm, které je součástí skanzenu, nastal čas jít o dům dál. Další zastávka – Nymburk. Potom jsme se přesunuli do Nymburka, kde jsme si s dětmi chvíli pohráli, udělali jsme si hezký takový piknik, nebo oběd formou pikniku na trávě a potom jsme nastoupili na lodičku, která nás odvezla do Poděbrad. Proti proudu Labe pluje loď z 20. let minulého století. Na široké řece čas utíká pomalu, na palubě je ale rušno. Děti mají totiž pořád co objevovat. Bojku označující mělkou vodu, plavební komoru, kterou děti přejmenovali na vodní výtah, nebo své vlastní odrazy v oknech kolem jedoucí lodi. Za slabou hodinku loď přistává v Poděbradech. V Poděbradech jsme nakonec dětem zakoupili zmrzlinu, děti si ji s chutí snědly, nakonec jsme se prošli po slavné poděbradské kolonádě a teď už se chystáme k autobusu a odjíždíme domů. Vstávej už, sluníčko, vstávej a vřej, krásně je na světě, nezhasínej, usněj se do A nesmíme zapomenout ani na slavného poděbradského trpaslíka, který ne a ne oživnout, protože děti se ne a ne utišit. Nakonec ale oživl a odzvonil tak i konec našeho výletu. Cesta zpátky do Prahy už byla mnohem klidnější a utekla jako voda, jak by mohly některé děti vyprávět.